Tak prosím. Já děkuju. Ďábel. Já vás poprosím, zamáváte mým 118 fanouškům. Ahoj. A jestli můžu vaše křestní jméno? Nikola. Jo, tak děkuju, Nikolo, a doufám, že až tady budu příště, tak řeknu, že už jich není 118, ale třeba 200. To doufám, přeju vám to a přeju vám dobrou chuť. Protože předtím jsem natáčel tadyhle videa o tomto nápoji, jo, a to mi štěstí na YouTube nepřineslo, tak to jídlo snad bude lepší. Tak děkuju. Díky. Tak přátelé, já vás zdravím. Tohle je Žebírkov. A ještě dneska jsem tu sám, ale už se to brzo změní. Budeme dva. A jeden bude pracovat s příborem a druhý s kamerou. Což bude určitě efektivnější, než když jeden člověk jenom natáčí a tím pádem nebudu krájet. Jo? Budu krájet, až vypnu kameru. Tohle krásný žebro. Jinak vzal jsem dneska na natáčení i myšičku. A myšička mi taky drží palce, aby konečně ta návštěvnost šla nahoru. Protože, jak říkám, pivo, který jsem si říkal, je to český nápoj, tak mi štěstí nepřineslo. Tak snad s tím jídlem to bude lepší. A příští video už udělám. Přihlásil jsem jeden člověk, tak doufám, že to vyjde. Takže tohle je poslední video, který natáčím sám. Takhle dám do záběru řemeslné pivo. Můžu prozradit, že to je z pivovaru Beránek. A tady takový záběr na ten Žebírkov, na ten nápis. A přátelé, tohle už je ode mě všechno. Takže se mějte krásně a čau.